Tak příčiny, já si osobně myslím, že jsme znovu vypadli někde na začátku druhé půle na nějakých 15-20 minut ze hry. Tam byla příčina, samozřejmě tam jsme ji inkasovali góla, ale podle mě v první půli jsme tam měli dost situací, které jsme mohli možná lépe vyřešit a jít do většího brankového rozdílu. A jak už to bývá, i když musím říct, že Teplice v druhé půli si vypracovali asi ještě další jednu 100% šanci, kterou golman chytil, tak tu první, kterou měli, tak hned proměnili. Výsledek samozřejmě v tom zápase, no už je to po třetí samozřejmě pod mým vedením, i když se to táhne už delší dobu a ti kluci nejsou schopni ten výsledek dotáhnout do vítězného konce, i když prakticky většinou v těch utkáních vedou, tak se jim to nepodaří. No. Kdybych to věděl, tak vám na to teďka odpovím, ale pracujem na tom, myslím si, že dneska už i závěr toho druhého poločasu nebyl špatný, hlavně po takové té fyzické stránce, zase jsme soupeře zatlačili, ale myslím si, že nám hrozně dlouho trvalo v té kombinaci, byli jsme hrozně pomalí, hrozně nám to trvalo jeden, dva doteky, než jsme to přehráli na druhou stranu, soupeř se sformoval a těžko se nám vytvářela nějaká situace, myslím, že jsme za druhou půli, kromě standardní situace, neměli žádnou golovou příležitost. Tak naopak, oni hráli jednoduše, myslím si, že dobře, oni tu přípravná kombinace nám možná trošku déle trvala, ale jak už jsme to dostali do středu hřiště, tak tam si myslím, že byl problém, měli jsme to hrát rychleji přes ten střed hřiště z jedné strany na druhou, možná i nějakým diagonálním balónem na ty kraje, kde si myslím, že bychom se dokázali prosadit, takže já si nemyslím, že by to bylo nějak výrazně tím, že by stopeři nám tu hru nějakým způsobem zpomalovali. Spíš si myslím, že právě ti středoví hráči by měli víc hrát rychleji do kolma, na ty strany přicházet centry, dostávat se do zakončení. Samozřejmě těch názorů je spousta, ty názory se liší, někdo mluví o kondici, já se musím říct, že teďka ten minulý týden, že jsme hodně odpracovali, otrénovali kluci a zvládali to, měli jsme i tam takový kondiční test a nevypadali na tom vůbec špatně. Dneska v tom závěru utkání zase ukázalo se, že jsme dokázali soupeře přitlačit. Myslím si, že jsme v závěru toho utkání fyzicky určitě nevypadali hůř. No. Byly tam dobré momenty u některých hráčů, byly tam i horší momenty. Ta reprezentační pauza je vždycky problém, protože vám odcestovalo spoustu hráčů. Když připomenu Nika Stanča, ten už v poločase vykazoval problém, že to nezvládne celý zápas, že byl unavený, odehrál na velice těžkém terénu zápas se Švédskem a cestování do toho. Jo, tak na to se samozřejmě nemůžeme vymlouvat. Chtěli jsme vyhrát, já osobně myslím, že jsme proto mohli ještě udělat na tom hřišti trošičku víc. Každá remíza je pro nás složitá. My víme, že musíme vítězit na to, aby jsme se dotáhli, že doháníme, já nevím, 3-4 mužstva, no, 5 mužstev, myslím, že teďka jsme 6, abych vám pravdu řekl, že já jsem chtěl vyhrát tohleto utkání a nehledím na tabulku, protože jenom vítězstvím se můžeme někam posunout. To, že soupeři vyhráli, je samozřejmě pro nás další ztráta, ale na druhou stranu my se musíme naučit vítězit ty zápasy a zatím nám to nejde teda. Já bych se nebavil celé sezóně, já už jsem to řekl na minulé tiskové konferenci, já jsem řekl, my se soustředíme na každý zápas zvlášť a to je další nadcházející. My jsme dneska chtěli zvítězit, to se nám nepodařilo. Samozřejmě budeme hledat příčiny nebo hledáme příčiny, proč to bylo, ale teď se budeme chystat zase celý týden na další zápas s Duklou a budeme ho chtít zvítězit úplně stejně jako tenhle ten. Bohužel se nám to nepodařilo. Tak Biabiany se tam dostal z jednoho prostého důvodu, protože trénoval s náma celý čas. Je to hráč na křídlo, je to rychlý hráč. Já osobně si myslím, že nám může pomoct v tom závěru sezony, proto byl i dneska na lavičce. A co se týká Benchajma, ten se vrátil zase reprezentačního srazu s menším zraněním, nebo lehčím zraněním, takže mu to neumožnilo dneska být nominovaný na zápas. Vy mě pořád tlačíte mi pořád do toho, že chcete vědět, na kterém místě chceme zakončit. Samozřejmě chceme být pohárové Evropě na příští sezonu, děláme pro to maximum, ale jak vidíte, zatím nám momentálně nejdou, ty výsledky nevychází. Jsou tam pasáže v těch zápasech velice dobré, kvalitní, jsou tam pasáže právě hluché a my musíme odstranit ty hluché pasáže, tak aby jsme dokázali hrát 90 minut a ten výsledek zvládnout. Já jsem dneska neviděl, samozřejmě myslím, že Liberec vyhrál 1-0, já jsem neviděl zápas s Liberce, ale vidíte, oni vyhráli 1-0. Možná, že tam mělo Hradiště nebo Slovácko mělo nějaké šance a oni to uhráli. My jsme to bohužel dneska znovu neuhráli.
Ano, i to jsme zvažovali, ale každopádně my jsme museli vytáhnout jedno ze středových hráčů, tím pádem bychom Kadlece posunuli výš a dali tam jednoho hráče z křídla. Jo, zvažovali jsme to, nakonec jsme to udělali tímhletím způsobem.